Ahojte, vítám další nového videa. Dneska hrajeme Steel and Brainrot. Od té doby včera byl update večer a já vám ukážu moji bejsku, jak se zlepšila. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, teď jsem dal samý speedery několikrát. Tady. A už je tady. Dáme padl z Lucky bloku. To vidíte. Ukážu, kolik to dělá. 8,9 milionů. Lidi, napište do komentářů, jaký je váš nejlepší brainrot. A dnešním videu budeme Lucky block. Takos Lucky block. Jestli víte, co to je. Jestli vám někdy padl tenhle pet, ten Trimze Petere, nějak tak dejte odběr a like. A koment. Ježiši, lidi, už mám 600 bilionů. Wow, a vydělávám lidi jak blázen. Lidi, já tak často nebudu natáčet, protože já mám bráchu, který je taky závislý, na telefonu, takže nemám k telefonu, takže je tak moc natáčet. A ještě malej, jo, mu 2 roky. Takže tohle by bylo všechno, čaute, Báček. A tohle je všechno, čautek, Báček a nazdar.